Takže a zdravím všechny holky a kluky, já jsem Legoman TV a máme tady novou sérii z Clash Royale. Tentokrát to bude ukázání prostě všech legend, nebo všech rare, nebo všech epiků. A takhle to postupně budeme dělat. Ale nebude to jen tak obyčejný, bude to s maximálním levelem. Tak jdeme na to. Takže jdeme upgradeovat. Tady jste si mohli všimnout, toto je Mega Knight. Tento Mega Knight ještě nevyšel, ale jak vidíte, já kleško mám heklý, takže už ho dávno mám. A my to tady nebudeme zdržovat a ukážeme si prvních 8 legend. Úplně na max upgradenutých. Tak jak vidíte, to doopravdy heklí. Dáme si sem lávu. Prostě takhle ty legendy. Ano, už jsem to měl asi mít připravený, ale aspoň se s vámi takhle podělím. Prostě budou to legendy versus trenér a uvidíte sami, jak to dopadne. Takže my se to ještě vyupgradujeme, během chvilky. Děkuji vám za podporu, určitě děkuji za podporu Haribo. A no, usaďte se a koukejte se tady na to video. Mimochodem, kdo by chtěl vědět, jak takovýhle, jak si třeba hacknout takhle Clash Royale. A mimochodem, ještě vás předem varuji, kdybych třeba natáčel, jak si tady ty hacky stáhnout, takže nemůžete bojovat proti hráčům, ale jenom prostě, že máte hrozně moc peněz a tak no. Tak ale my už máme upgradely úplně všechny legendy, co vám zatím chci ukázat a jdeme teda na battle. Takže ukážeme si teda první legendu, což je Sparky a dáme hned Wizarda. No a už je to klasická normální battle. Mimochodem to pak na nás poslal lávu, což je docela blbý. A ten Sparky, ty věže dá na dvě rány, dvě, tři rány. Záleží v jakém levelu jste. Mě to dal třeba teďka na dvě rány. A vidíte, tady už do nás láva šije. Tohle to je Inferno Dragon, taky plný level. Mimochodem ten trenér na nás posílá stejný karty jako my na něj, teď mu tam dáme hřbitov. Taky max level. Tohle to, co na nás teď ten cápek poslal, se jmenuje, Lumberjack. Je to takový cápek, že když on je hrozně naspeedovaný. A že když umře, tak vám vypustí takový lektvar, který je taky naspeedovaný. A my nemáme nic, takže musím pošleme takhle na lávu. Mimochodem na lávu se hodí hrozně Inferno Dragon. A já jsem zrovna spavnul vičku, kam jsem nechtěl. No nevadí. Když nám zničí jednu věž, tak je to v pohodě. Třeba tady tu battle prohráme, uvidíme. Ale ne, neprohrám. Ale nějak se mi nedaří už, nějak se mi to nedaří. Uděláme to takhle, uděláme to úplně nejlíp. Bohužel se nám to nějak nevydařilo, ten trenér byl nějaký silný. Ale no, takže Mega Knighta jsme si ukázali, ne, neukázali vlastně. Titu jsme si ukázali, toho jsme si ukázali. Toho. Takže si necháme Mega Knight a lávu a jinak všechny karty vyměníme. Takže. Tak. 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 Tak a tady si dáme náhodnou kartu, třeba hop,
Hop. Ne. Tak dáme si tam třeba Wizarda. Ne, tak ne. Dáme si tam prostě legendu, no. Prostě je to legend challenge taková menší. Takže prostě legendu si sem dáme. Tak a my si jedeme teda zase vyupgradovat. Zase během chvilky to bude, protože legendy víte, že se dají upgradenout do určitého levelu. Což třeba tady to má level... No, nevím, jaký level to má. Prostě, jo, nevím. Takhle, level 3, level 4, level 5. OK, takže asi level 5 je maximální level. Ale prostě my všechno vyupgradujeme a uvidíme. Napište mi do komentářů, jestli byste chtěli mít tolik peněz, co mám já, a všechny karty, jako mám já. A prostě všechno splněné, jako mám já. OK, hotovo. A jdeme na to. Doufám, že teďka trenéra porazím. Takže, ukážeme si minera, přátelé. Toho, když třeba, já nevím, pošlu sem, tak se tam podkope a bum. Tohle to je lore, co jste viděli, nebo jak se to jmenuje, ta věc, a to prostě je taková velká kláda, no, která dělá kládu. A už já bych sem dal asi takhle, princesku. Ajajajaj. Koukejte, jak bude rychlá, hoši. Koukejte na to, koukejte na tu rychlost. Bum. Tak, vidíte, to jsou fajty tohle. To jsou prostě největší fajty na světě. Ta princezka je podle mě nikdy dobrá, nikdy blbá, ale my si jdeme ukázat další legendy, že nebudeme zem furt dávat ty stejný, takže si počkáme třeba na Dark Knighta. Boom. Jak přeskočil to, tady tu věcičku, to The Lock. Jak to přeskočil úplně. A vidíte vidíte ten Dark Knight? To úplně dává s přehledem. Úplně na pohodu to dává ten Dark Knight. Ten to ještě vyřídí. A teď si... Tak já bych si tady ten battle deck nechal a jdem si ukázat lávu. Tak jo, jsem tu zpět a my si jdeme ukázat lávu, takže sem dáme úplně náhodný nejmenší karty, třeba tak, tak. A teď si počkáme na lávu. A on nám zrovna spawnul Dark Knight, což mi vadí brutálně moc. Ale musíme si prostě počkat na tu lávu, ale ona nás ten Dark Knight dá. Nebo nedá? OK, necháme to vyfailovat a spawneme sem lávu. Ještě jednou zdůrazňuji, že je to maximální level těch karet. Sami vidíte, že ta láva je dost silná. A ještě bych se nasedal jednu lávu, anebo to budeme radši bránit.
No ale sami vidíte, že když ta láva umře, tak koukejte, co se stane. Za chvíli to uvidíte, ano. Takhle se rozprostře na malinký lávičky. Vidíte? Prostě tak, no. Super je to. Bum. Ajajaj. Tak koukejte na to, na tu betle, jaký vyhráme. Ještě si dáme asi jako poslední lávu. A teď to rozmorduje. Teď to rozmorduje, hoši, a máme to. Takže zanechte like, odběr a čau.